Čau, jste Creeper, co nemá dneska. Jdeme komentovat jedno video, nebo spíš písničku se dá říct. Takže jdeme na to. Mně se vám toto video by líbí zahrát like a odběr a zvoneček. A mé sociální sítě to mít v popisku, takže budu muset se napojit do mého Discordu, bude to na Instagramu, poslouchejte se mé písničky na Spotify, takže budu moc rád. Takže jdeme na to. Je to na YouTube, takže napíšem se youtube.com. Tak. A uvidíte sami. Budeme to hodnotit. Ježiši, tak. Já už jsem se na to díval, takže abych šel asi do historie. Historie. A tady. Nemáte bunkr. Oritamiki nemáte bunkr. Hashtag Minecraft. Oficiální music video. Jdeme na to. Fakt mi to zajímá, jak to vypadá. Jdeme na to. Než mi to hodí, tam hodí reklamu. Nemáte ani korunu. Ježiši, lidi, co to tady děláte? Lidi, co to je? Nevíte? Asi. Dáme to ať. Lidi, to by teda fakt vysvětlete, co to je. Lubové. Hej, má tady mouchu. Se tady někdy mě neodehnal, on neodehnal, se fakt divím. Lubové. Pane bože. Nemáte ani koruny. Ty vole, mu raně hrablo. On mu raně hrablo. Lubáci. Nemáte ani peníze. Peníze mají, neboj se. Pane bože. Kámo, to mě teda praští po hlavě. Co to je za pětičku? Oficiální music video. Jdem to dokoukat dál. Já zapomněl hlínu. Prej, zapomněl jsem hlínu. Pane bože. Nemáte ani korunu. Co? Korunu nebo korona? Korunu. Korona nebo korunu? Nevím. Co děláte vy a ty? Já co dělám? Teď natáčím video. A nebože. Skáčete do vody? Ne, já neskáču do vody, já teď spíš sedím a čumím na tvoje video. A co parkour? Parkour je úplně k ničemu, bo na hovno. Kašlete? Ne. Parkour je lepší než nějaký větičky. Co? Parkour je lepší než větičky? Co to je lidi? Já tady ani nechápu. Co tam mumla, já nechápu. Aha. On nemůže ani skákat. Pane bože. Nemáte ani peníze. Co to bylo? Koukáte na náš dům? Dobrý barák. Můžete křičet tu? Tak. Hele, Bunkr nemáte. Binger nebo bunkr? Spíš bunkr. Než říkneš binger. Bunkr nemáte. Jo, a než vy. Bunkr nemáte.
bunkr. No a co, že nemají bunkr, hlavně že žijou. Dubové. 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 No bo bé. Fakt střel na palici. Vy dubové. Dubové. Vy jste dubové. To spíš seš ty. Protože ty říkáš jako tur. Jako nic proti tobě, jako... Jak to mám říct slušně, jako je to na 4% dobrý. Ale do toho aspoň neřvěl, aspoň si tady s tou kamerou nehejpe, jako tak jako debil. Aspoň tak je to například polož, takhle to mě polož, takhle například to položíš. A to takhle mobil, takhle to položíš, namíříš na tu televizi, pum. A tak myslím, jaký vaš jako s tím, jako, jak to mám říct, blázen. Vyjdu bobe! Kámo, co to moc zakonáč? Lidi, to mě teda teďka fakt zapijte to, co to je za video. Ty vole, já vám to video dám do popisku a svoje se taky na to podívejte. Dej, napište mu komentář, jo počkej. Ty jsem taky můj napsal komentář, já jsem nechci zavřel. Já jsem tam taky napsal komentář teďka. Nebo před včerejškem, asi včera. Panebože. Kámo, děkuju moc, udělat tady to, moc vás vážím. Historie... A... Tady. Já už to znovu nebudu poušet znova. Tak to stopnu. Tak, a tady. Přijdem dolů. Když jsem to načte, jak už. A já tady jsem psal. Bude to na Spotify dány a na Apple Music. Vysmatý smajlík, vysmatý smajlík, vysmatý smajlík. Vysmatý smajlík, vysmatý smajlík. Nice. Toto jsou moje komentáře zatím. No nic lidi, jsme na konci toho videa. Dám vám, ještě vám jenom opakuju, že dám do popisku to video, co jsem teďka viděl, nebo jste viděli. Dejte mi video odběr a like a zvoneček. Díky, nepřijdete o další nový video a jestli chcete připojit mě do Discordu, se Creeper Cinema. Teď se sami rozloučím, takže čus lidi.